Čus lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude push na 6000 pohárků. Nějakých těch pár pohárků nám ještě chybí, no tak já se vám ozvu při 5900 anebo až při 6000. Tak zatím, čau. Tak jo, teď jsem sice prohrál, ale vyhrál jsem a momentálně mám 5850 pohárků. Tak uvidíme se na 5900. Tak zatím. Tak, jedeme dále. Tohle bude push na Brawlera 8-bit, který je za 6000 pohárků. Určitě budou další puše, třeba na Emsku, Stihu a to budou všichni brawleri z Trophy Roadu. To se určitě nebojte. Ještě dva puše máme před sebou, tak já jdu dál. Momentálně vidíte, že zbylo 7 brawlerů. Ona zdrhá. Odpálím tě šelinu do vzduchu. No, si jsem umřel, ale v pohodě. Tak jo, tak my jedeme dále. Lidi, jenom jsem se rozhodl, že změním brawlera a vezmu si Karla pro tentokrát. Ale jinak nic zásadního. Mám 5888, teda 78 poárku asi. No, teď jsem zhebl, ale dobrý. Pět. Tak, teď se na to podíváme. Dobrý, tak jo, tak my jdeme dále. No lidi, teďka momentálně jsem se začal docela dost propadat, ale dobře, vezmeme si Shelly a jdeme na to dále. No taky mi vypadá, že je moc dobře. Ale já doufám, že těch 6000 trofy hitneme dneska ještě. Mám ještě teda hodinu a půl čas, tak jako mohl bych to pušit. Tak jo, a asi to nebudu dál okecávat a vrhnu se na ten push. No, tak jedeme dále. Zatím mám 5879 pohárků. Padá to zatím docela dobře. A 2900 bych měl mít teda za 10 až 15 minut. Tak jo, tak my se uvidíme na 5900. No. Tak, teďka vám ukážu, kolik mám pohárků. Tak, teď mám 5876. To znamená, velice, ale velice se blížíme k 8-bitovi. Tak jo, tak se uvidíme na 5900. Moc mi to nejde. Já doufám, že to do té půl 11. hodiny dáme, ale určitě ano. Tak zatím ahoj. No lidi, začíná se to trošičku zvrhávat. Mám pořád 5870, tak nějak pohárku. A nedaří se mi se dostat dále, ale já doufám, že mi to půjde lépe, tak zatím ahoj. Lidi, kašlu na to, tento push dáme asi na dva díly, mám toho už dost, protože jak vidíte, nepohnul jsem se vůbec nikam. No, tak. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau. Tak jo lidi, jsem zpět a jdeme pushovat 8-bita. Mám 5875 pohárků, tak doufám, že to už konečně dáme. Tak jdeme na to, mám Daryla. Lidi, zatím to vypadá moc dobře a doufám, že to nezakřiknu. A docela nám jako výhry pasejí. Tak,
ale. Vypadá to, lidi, s ním docela dobře. Vzal jsem si Karla, tak jdeme dále. S Karlem jsem nahrál nejvíc pohárků. Mám ho na osmičce dokonce. Tak si na to. Proč jsem šel do té zóny? Lidi, mám 5895 pohárků. Jdeme už konečně pušnout 5900 a potom jdeme na 8-bita. Momentálně mám 5902 pohárků, už konečně toho 8-bita musíme hitnout, protože já jsem se na něj strašně těšil. Strašně ale. Tak, jdeme na to. Tak, teď jich mám přesně 5900, ale jdeme dále. Momentálně mám 5911 pohárků. Tak, jdeme dále. Lidi, vypadá to velice dobře, doufám, že to zase nezakřiknu. Už nám chybí jenom 60 pohárků. No, tak jdeme to už konečně hitnout, ať toho 8-bita máme. Moc se na něj těším. Tak lidi, mám 5962 pohárků, jdeme dále. Teď momentálně mám 5973 pohárků. Zbývá nám asi 27 pohárků, no tak, jdeme dále. Já toho 8-bita chci dostat. Lidi, jsme takovejhle kousek od 8-bita. Už to jdeme konečně dát. A vezmeme si Nannyho. A vyhrajeme s ním první místo. Budu vám to dokumentovat. Vypadá to docela dobře zatím. Teď musím být opatrný. Yes, lidi, máme 6000 pohárků. Feel your eyes, they are over me, don't be shy, take control of me, get the vibe, it's gonna be lit tonight. Yes. Baby girl, you give me 10 ton of fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she at. Shape like a death, but I'm not just that. It's a good piece of mental sand that they get.